Ahoj, děti, podíváme se na stranu 25: opakování hodiny a určování času. Před prvním cvičením jsou dva žluté rámečky, podíváme se na, nich, co nám, na ně, co nám vysvětlují. Tak, co zde vidím? Vidím zde ciferník, nad a pod jsou digitální hodiny. A s tím už jsme se setkali. Nad ním, nad ciferníkem je zapsán čas, který můžeme odečíst první polovině dne, ráno, 9.05 pod je čas, který můžeme přečíst, když je druhá polovina dne, čili v našem případě večer. 21.05 Tak to je to i tady v dalších příkladech. Ale co je tady nového? Tady čtu nebo, to znamená, že si mohu mezi něčím vybrat mezi čím si tady mohu vybrat? 9 hodin a 5 minut za 10 minut čtvrt na 10. Aha, takže já si mohu vybrat, jak tohle to přečtu. Mohu to přečíst tedy dvěma způsoby. Za pomocí a a nebo za pomocí za. Čili tady bylo 9 hodin, a k těm 9 hodinám přibylo 1, 2, 3, 4, 5 minut. Čtu 9 hodin a 5 minut. Nebo za nějakou dobu, v našem případě 5, 10, za 10 minut se stane, že bude čtvrt na 10. De za 10 minut čtvrt na 10. Za. Podíváme se, jestli to platí i v druhém sloupečku. 9 hodin a 10 minut. Ano, po 9 hodině uplynulo 10 minut. 9 hodin a 10 minut. Nebo ještě bude muset 5 minut počkat za 5 minut čtvrt na 10. To se stane až za 5 minut. Takže fajn, už tomu začínám rozumně. Takže a, k něčemu přidávám za, ještě bude něco chvíli trvat. 9 hodin bylo, 5, 10, 15, 20 a 20 minut. A teďka se budeme těšit na půl desátou. Ta nastane za 5, 10, za 10 minut půl. Zkontrolujeme ještě tady 9 hodin a 25 minut Za 5 minut půl desáté Takže my můžeme ten čas přečíst dvěma způsoby Za pomocí a a nebo za Podívám se na ten druhý rámeček No, a tady je to podobné, jenom jsou tady další příklady. Tak na to se už můžete trošku podívat sami. My se raději podíváme na cvičení 1, přečteme si zadání. Dokreslete ručičky na hodinách a doplňte časy na digitálních hodinách. Tak se do toho pustíme. Za A. Za 10 minut 11 hodin. Já si vezmu radši tady. Ty hodiny, abych si to pořádně nejdříve ukázal. Takže tady je 11 hodin, ale v tom zadání bylo za 10 minut. Čili tohleto se stane až za 10 minut. Čili tak, za 5 minut, za 10 minut bude 11 hodin, čili ani ta malá ručička nebude přesně na 11, bude kousiček před ní, protože se 11 hodin stane za 10 minut. Tak jsem si to ukázal. Tak ručičky. Za 10 minut, za 5, za 10, bude 11 hodin. Takže ne na 11 s malou ručičkou, ale kousek před. No a nyní jdeme na zapsání des, uh, digitálních hodin. Takže 11 hodin nemůžu psát, protože se to stane až za 10 minut. Čili co už se stalo? Už bylo 10 hodin, 10. Hodin, kolik minut? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Takže 10 hodin, 50 minut mohu přečíst za 10 minut 11. Podíváme se na B, -čko. 3 hodiny a 10 minut. Vezmu si zase tyto hodiny, takže na nich si nastavím. 3 hodiny, tak od toho výjdu, jenže tam je napsáno 3 hodiny a 10 minut, čili a 5 a 10, čili i malá ručička, kousek popoleze. 3 hodiny a 10 minut, nyní ručičky tady, takže a 10 minut, 3 hodiny a kousíček je těch 10 minut. Zapíšeme. Na digitálních, takže co se stalo, už to můžeme napsat na digitální 3 hodiny 0, 3 a 10 minut 3, 10. Bude na digitálních hodinách. Ještě jedno si ukážeme za 5 minut půl sedmé. Tak to je náročnější, opět se připravíme. Takže začnu od 7 hodin. Takže tohle to je 7 hodin. Jenže za 5 minut půl sedmé, takže půl na 7, sedm, půl sedmé, ale to taky není. Až za 5 minut se tohle to stane. Takže ještě chybí 5 minut do půl sedmé. Za 5 minut půl sedmé. Takže jsem si připravil ciferník. Za pět minut půl, tak a půl sedmé, takže ne úplně doprostřed mezi čísla, ale kousíček zpátky. Tak a dopíšeme digitální hodiny, čili co už se všechno stalo. Než bude za pět minut půl sedmé, tak už bylo šest, čili nula šest a 5, 10, 15, 20, 25 minut. 6, 25 mohu přečíst za 5 minut půl sedmé. Rozumíte tomu? Já si myslím, že to už dost začínáte chápat. Podíváme se na řešení. Máme to správně. I jsem vám ukázal D a E, takže o to se už pokuste sami. No a já vám držím moc palce, aby se vám to povedlo.